Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Megacorp. Nevyvíjí se to vůbec dobře. Tohle se opravdu, ale opravdu nevyvíjí vůbec dobře. A zde nám Rutariáni útočí na naši hlavní soustavu. Ničí nám zde naši stanici. Ta stanice se neubrání, to je jasný. A zde útočí Belovi. No, útočí. Doutočili. Mají zde... Měli zde. Kde je? Zde byla A je tady. 400 flotila. Je, ona je schovaná tady zatím. Okej. A výsadek. Výborně. A naše flotila se ztratila. Nestratila. Vstáhla se. Výborně. No, výborně. Stihneme mi tady postavit? Nestihneme, protože my bychom museli prvé upgradeovat. My jsme, tak říkajíc, víte kde. Tyhle lodě jsou totálně v háji. A jsou přesně mezi tady dvěma flotilama v kleštích. Tady stavíme další teda korvety. Máme nový typ Igry, který je přizpůsoben nepřátelským korvetám. Tahle korveta je vybavená nejmodernějšími štíty, převážně štíty, a nadále je vybavena převážně lasery, takže by měla být co nejúčinnější vůči rutariánským lodím. Ale problém je, že my máme strašně málo Aloise, abychom jich dostatečný počet vyrobili. A teďka bude problém, jestli zainvestovat. Kolik stojí shipyard vůbec? 50 Aloise. Takže, ale prdlejs, 250 Aloise bychom potřebovali na vůbec postavení starportu a shipyardu. To než by se postavilo, to by trvalo strašně dlouho. A pak bychom ještě museli tam začít stavět lodě. Oni si tady nemůžou vyléčit, že? No jasně, oni pojedou prostě tam. Starbase. My bychom počkej, dá se mimochodem ještě jedna taková jako... Já tady mám lodi nějaký ještě. Tady... Vyjedete sem. Dá se downgrade. OK, dá se to, výborně, to jsem potřeboval vidět. To znamená... aspoň tohle upgradeovat. Uvidíme, nám může hrát trošku do karet, že nehrajeme na nějakou extrémní obtížnost, takže třeba umělá inteligence nebude tak agresivní. To by nám mohlo teoreticky hrát do karet. Ale nechci na to úplně spoléhat. To bychom mohli zničit. Co se postavilo? Loď? Na landu? Jo. A my potřebujeme stavět další korvety třídy Igry. Tady útočí naše flotila zde. Štíty nám nedělají problém. Pancířem se taky poměrně rychle prokoušeme. A hele, oni odjeli z Fëgoru. No oni totiž na to nemají síly, aby to zabrali. To je to. Oni na to nemají síly. Oni nemají šanci zabrat Fëgor. Pojďme na Fëgor. Oni se stáhli. Už jedou na Tius. Zabrali Zed. Ale podle mě taky nemají šanci dobít Zediu. Můžeme rekrutovat... Kolik to stojí? Minerály. To je Asalut. Když je rekrutuju, budou tady? Uvidíme, zkusíme to.
Protože dřív já si pamatuju, že existovaly obranný a útočný armády, teďka, jo, mimochodem tady teda zrušíme tu stavbu. Jo, to se zrušilo? Ne, nezrušilo, to je tady. Tady to zrušíme, protože... Tady to prostě nestihneme. Máme rádi, když ustoupíme. Nechci říkat zdrhneme, ale ustoupíme. Tady jsou výsadkový rutariánský lodě. 160. tady čeká. No ale to je dobrý sousto pro nás. No jo, jenže my se tady pářeme ještě furt s touhle stanicí. Ty stanice, oni to fakt změnili, že to trvá extrémně dlouho. My se zkusíme... OK, The Void Clouds, jasně, Void Clouds. To jsou staří známí ze všech zatím sérií Stellarisu. Humbling, Void Loops, Modifier, Adding, Giving the Following Effects, jasně. Dobrá, ty už zabrán. A buď to jedou na Eswick. Na Fegoru, máme na Fegoru stanici mimochodem. Nebo lodinici. Máme na Fegoru lodinici. Pojďte na Fegor, opravte se. Okamžitě sem. Výborně, tady jsme dobudovali armádu. Ne, armáda se od to. Jo. Můžeme udělat tohle mimochodem? Nemůžeme. Hostile Starbase in Z prevents planetary invasion. Jo, oni mají zabranou Starbase. A mě to brání, abych provedl invazi, ale já nechci provádět invazi, to je moje planet. Tak nic. Evidentně to nejde. Na Zirisu se dá upgradeovat. Co se dá na Zirisu upgradeovat? Defense platforms? No upgrade available. Ale dají se upgradeovat defense platforms. OK. Záhada. Rychle pojďme pospojovat lodě. Jasně, na Eswick. Nahání naši flotilu. Útočej teda, ničej všechny, jak se střelují ty naše rakety. Bitva proběhla v ZOM systému, jasně, my jsme dobili, ale my potřebujeme tohle ještě. Jaj, nám utekli, oni letějí na Elor. Pojďme je nahnat, tady ta stanice je dost silná, to jen tak nedobijou, oni nemají takovou druhou sílu, kterou by dali dohromady. Tady spojíme okamžitě naše flotily. A tohle začíná být těžký problém, Market. Musíme něco prodat, ale okamžitě musíme něco prodat. Sell, pojďme prodat jídlo, 500 jídla, tak. Nejhorší, že my nejsme v ničem v plusu. A je, už útočej. Tady na nás útočej, tisícovková flotila, no do prkínka. Kde je naše flotila druhá? 200 tady. No, teď mi tady dávají technologie. A Anomaly Discover Chance, jasně. A UV lasery. Fusion reaktor by byl taky super asi teďka. Musíme fusion reaktor. A jasně, tady máme 10 let. Planetary Capital. To je asi teďka super důležitější. Leader cost minus 20%, to není špatný. Planeta Capital tady bude furt, takže takhle. Kde jsme? Tady jsme. Vy se stáhněte. Hoj, počkej, kam mě to jako přesunulo? What the hell? To přesunulo. Jo, já jsem klikl na Holden, aha, ok. Pojďme se spojit. Stejně to dáme jenom 600 flotilu mimochodem.
A zde naháníme tuhle flotilu. Jsme schopni ji nahnat? Ani náhodou. Kde je ta jejich flotila? Velký střet na Fëgoru. Ale ne, to bude teda bolet. Tak kdyby se pomlátili mezi sebou, byl by to dokonalý. Ale Rutariáni jdou po nás. Což je teda vtipné, protože my půjdeme po nich. Oni neví, do čeho jdou. Nebo jsou blázni. Oni jsou blázni. Palte, útočte. Zdrhli, sraby. Sraby! Sraby zdrhli. Vás potřebujeme sem. Tady máme transportní flotilu. To je jasný. Potřebujeme další. No to můžeme vyrobit zde teda, když už Y class. Vypojďte sem. Horší je. Co s těma energy kreditama? Ale pozor! Imperium Belovi a Rutariani vyhlásili rivalství. No tak to je zajímavé. To je hodně zajímavé. Já myslím, že to je na základě toho nedorozumění na Fëgoru. Rutariani si mysleli, že to mají v kapse. Že je podpoří Belovi. Protože měli dohromady spojenou flotilu 1600 síly. Jenže Belovi prostě letěli pryč. A nechali Rutariani bojovat samotnou prohranou bitvu. A Rutariani to prostě nedali. A přišli o 3 korvety. A museli se stáhnout. Takže... OK. Jak nám vypadají ty kontakty? Rutariani. Vidíte to zlo, jakým jsou Belovi? Vidíte to? Vidíte to? Proč se můžu mít? We can surrender, demand their surrender or give them energy credits to end the war. Only the main attacker or defender can send offers. OK. My kdybychom se chtěli vzdát, tak přijdeme o Fëgor a Sapir, když dáme status quo. Počkej, chápu to dobře. Status quo, žádná ze stran v současnosti neokupuje ty nárokované území, které patří té druhé. A status quo by nyní vyústil v bílý mír bez úpravy hranic. To znamená, že by se nic neměnilo? Že by hranice zůstaly takový, jaký jsou? A že by teda... jako tohle zůstalo moje? Je to tak? Já si úplně nejsem jistý. Hele, já to zkusím. A ono tam je minus 28, takže ono to nepůjde, ale... Pojďme to zkusit. War goals are discarded and both sides... OK. Dobrá. My každopádně... Trakpociáni a Rutariáni vytvořili neagresivní pakt. Nebo akt neagrese. Neagresivní pakt. Tento pakt bude neagresivní. To není dobré. Ještě tak trakpociáni mi tady chybějí do toho. My na tohle nemáme čas. Tahle série je velice výživná, teda upřímně. A je to něco teda neskutečného. Kde se bojuje? Jejich tisícovková flotila i s výsadkovými letí na naši planetu.
Což bude docela zajímavé. Problém je, že Rutariani tady mají tu stanici 335 a to my jako nezničíme s tímhle s tím. Takže jop. A my tady ještě upgradeujeme lodě. Jo, tady se bojuje, ok. To bude taky trošku problém, protože tohle nezničíme, to bude trvat strašně dlouho. By nám zajímalo. OK. No dobrá. Máme upgradeováno zde. Zde je upgradeováno, ale to je jako asi tak všechno. Potřebujeme další korvety, jakože opravdu. Nemůžeme prodat ty, nemůžeme prodat, kde to je, influence? No, my máme... Já s touhle flotilou nezničím tu jejich flotilu sám. Ten problém. A další problém je, že já, když se k ní dostanu, tak se musím probít těmahle dvouma stanicema, což bude docela oříšek. Jasně, já se chci podívat, co oni mají za lodě. Belovi mají zatím stále jednoduché štíty. Au. Oni mají destroyery. Oni mají 4 destroyery. Haha. Shite. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Trh. Musíme prodat nějaké další věci. Jak to vypadá tady? Už dáme retreat. Tak můžeme přijít do nějaký lodě. Nejsem si jistý, jestli budou nějakou dobu nedostupný. Problém je, že tohle je problém. A mám také pocit, že musíme dát retreat. Jedna poškozená loď, OK. Jo, máme, jsou nedostupný. Jak dlouho? Víme to? Nevíme to? OK. Co je tohle z toho? Rutariáni na oplátku vyhlásili rivalitu? OK. No, o žádnou korvetu jsme naštěstí nepřišli. Oni začnou okupovat Zediu. Hohoho. Jop, to není dobrý. Nažhavte. Musíme všechno. All in. Trakpociáni a Rutariáni, komerční pakt, výborně. Jasně, výzkum, jasně, výborně. Aha, tak je super, že vidíme tady. Aha. Ha. My přijdeme o naše hlavní sídlo. Co sídlo? Hlavní planetu. Yep. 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 Není dobré. By mě zajímalo, kde je flotila Reef. Tohle nám už jde trošku lépe.
když ten hal stále trvá, oni teoreticky pojedou zpátky, nepojedou zpátky, nebo tady budou kempit. Oni tady budou kempit. Oni mají ale větší, jak se tomu říká, exhaustion, exhaustion. To nám trošku hraje jako do karet. Kdo zemřel? Guvernér Schuldnes. Byl na Zedi. Aj. Oni ho popravili. Oni popravili guvernéra Schuldnese. Shit. A jejich flotila se rozhodla vyrazit dále. Jak jsme na tom s Rutarianama? Oj, my jsme 209. Jenom minus 70. Počkej, tam nic nemám, tak co to tam... Jo, mám planetu. Haha, OK. Jo, vlastně tam mám planetu tam mám, OK. Jo. A do prkínka. Nic jiného nám nezbývá. Ještě tohle. Ještě tohle. Pojďme zpátky na Eswick. Dobili jsme jej. Savage hordes touching down. Aha, na Zedu byl galaktický trh ustanoven, výborně. Až na to, že Zed je okupován belovískými silami, to... Náš marketing, výborně, marketingový oddělení dostane hvězdičku, asi nebo nějaký sluníčko nebo něco. Bohužel naše obrané legie asi dostanou zamračený smajlík, nebo já nevím, protože... Ne. Máš se od marketingu, od lidí z marketingu hodně co učit ještě. takže, and the market powers that BF seen fit to centralize much of their activity within the Z system. Jo, bohužel nám to teďka asi přináší úplný a naprostý prd. Budeme ještě víc mínusu. Paráda. Reef se vrátil. Flotila Reef je zpět. Upgradeujte ji. Nestavím já tady náhodou nějaký... No, nestavil jsem, protože na to nebyly prašule. Výborně. Pojďme se vydat s... Jo, jasně, pojď přes tohle, kamaráde. Ty jsi chytrej taky. Ano, to mi zničí. Jak to chodí tady? To jsme dobili. Hele, jsou pryč, teď můžeme dobít tu stanici. Krásně, luxusně. Zatímco jsou pryč. Jo, a já jsem taky idiot. Tohle bych mohl mít už dávno na cestě. Generála Mula Greba. S jeho jednotkami. Rutariánské transporty zachytíme tady naší flotilou Reef. Na Kornagi. A rozsmetáme je. A je, tady dojde ke střetu. Tady dojde k rozhodujícímu střetu. A to se mi úplně nechce líbit, protože jaksi nejsme úplně v té situaci, ve které jsem chtěl být. Shite.
Tak teď hop nebo trop. Naše flotila je trošku lehce pocuchaná, ale jeho flotila je slabší. On má sice početní převahu, ale má horší technologii. Stanice bude naše za chvilku. Výborně. My můžeme mezi tím doplnit? Nemůžeme. Proč to nemůžeme doplnit? Protože to je okupovaný, nebo? The starbase is disabled. OK. Protože jsme to znovu dobili. Respektive protože Zet je okupován. Pojďme, Steelsu, okamžitě posily. Jo, doplňte. Doplňte. Kde máme tu naši flotilu? Zde. Ne, zničte tohle. Zničte to! My to nestihnou. Oni nestihnou zaměřit naše zbraňové systémy. Stihli jsme to. Zničte je. Hrajte si. Co, jak to vypadá zde? Stále jsou na orbitu naší domovské planety. Nám přijíždí posily. Doplňujeme flotilu. Máme ještě nějakou loď? Minus 26. To není dobré. Musíme ještě prodat něco. Minerály! Máme hodně minerálů teďka. A market. Prodejte minerály, prodejte jídlo. A to je zatím všechno. To nám musí stačit. Tak, některá území jsme dobili zpět. Počkáme na naše výsadkové... To nejsou oni, ale jsou oni. Co jsi říkal? Se někde se jsou ztratili. Úplně nevím, jestli teďka zautočit, protože jeho teda síly se skládají ze štítů, teda z armoru, a naše zbraňové systémy teda těch nových lodí Igry se skládají převážně z laserů, které jsou proti armoru, takže my máme jakoby v tomhle ohledu převahu. Ale nejsem si úplně jistý, jestli to riskovat. Naši občané na Zedy musí chvilku vydržet. To mi připomíná trošku přípravy z Battlestar Galactiky. Když Galaktika a Pegasus útočili na novou Kapriku. Kdo viděl, nech napíše do komentářů. Okupovaná planeta Cylony. Byl jeden z nejlepších dílů, ono to bylo víc dílů teda dohromady, ale hrozně super to bylo. Jo, jenže my máme problém, my se nedostaneme přes ten Lombardius. No, dostaneme teoreticky, když to budu ovládat. Vyčkejme. Nechci se pouštět edikty, jasně, edikty nám teďka... Počkej, nemůžeme vyhlásit nějaký edikt. My můžeme vyhlásit edikty za influence. Ne. Nebude tam něco... tohle. Plus 20% energy, to jsem měl mít už dávno. Plus 20% jídlo, všechno to tam mrskejte. A... Dobrá. Problém je, že nám... minus 4. Shite. Jo, to jsou transporty. Jo, to jsou zde. OK, na Fegoru. Nevadí. Na Fegoru, mimochodem, bych měl stavět trošku obranné plošiny teďka. My než tam ale dorazíme, to bude trvat. To je stejný. Fuck. OK. Já bych mohl zautočit, ale ta stanice nám nepomůže v ničem. Chceme zautočit? Nechceme zautočit, já to chci provést. Oni mají 4 destroyery a 13 korvet, my máme 18 korvet.
Jsme technologicky vyspělejší. No, neriskujme to. To jsem přesně očekával. Rutariáni se vrací přes Ziris. A že stanice jsou zde více než odolné, ale oni to, tohle je systém, to je tak nejdebilnější systém na obranu. Kdyby byly ty planety jako takhle, s tím teda, že no, to by bylo jedno asi. To je obrovský... Naprd, naprd. Je každý v obědě tady. Je každý tady v obědě. A máme upkeep. Ship fire rate. To je dobrý, to chci. Ship fire rate. Ship build cost, OK. Ale my teďka nestavíme. Ship build speed, OK, ale my teďka nestavíme. A fire rate, to se bude hodit. Cool, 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 cool. Dobrá, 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 dobrá. Pojď, dělej, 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 pojď, musíme to stihnout. Bellovi zatím opravdu nic nedělají. Sídlí. Nemůžou upgradeovat. Nemůžou nic. Můžou upgradeovat. Teda jako nemůžou, ale můžou. Mají co, ale nemůžou. Tak. Mají technologie. Ne, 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 ne. Tak, výborně. Oh, 62 minus 7. Ojojoj, ojojoj. Oh, už se to blíží. Už to přijde. Teď to přijde. Pojďme se spojit. Flotila Sail a flotila Reef se spojí. No, nespojí, protože nemáme takový možnosti. Ale budou spolu. A zaútočí na Bellovi. Před mé flotily. Rozhodující bitva. O osud Zidarianské církve a planety Z. Ještě nám do toho někdo umřel. Vědec. Vítězství Zidarianské církve. Okamžitě přesuňte pozemní jednotky na Z. Vyhlaďte ty nevěřící bastardy. Máme vědecké lodi někde. Tady máme vědeckou loď. Pojďte to okamžitě rozkoumat. On tam má dost okupačních sil. 282 síla. My máme... Oj. My nemáme dost možná. Neříkej, že budeme muset bombardovat Zedy. Oh. To není dobré. Flotila Reef bude muset zaujmout bombardovací postavení a zaútočit na okupační síly, což bude trvat teda 200 let. A mezi tím, my bychom mohli vytvořit zde. Co to stojí? Minerály. OK, easy. Hlavně jsme v plusu. Konečně jsme v plusu. Trakpociánská armáda útočná? Zidarianská. Vždy, pouze, jedině. Zidarianská. A naše flotila Sail by mohla dobít zpátky Lombidus a Pesh. Oni zase dobili Zom, tady druhá flotila. Nikdy nekončící proud, ale oni dostanou exhaustion, budou vyčerpaní válečně. Takže válka brzy skončí. Kde? Je zde, okej, naše konstrukční loď.
to taky změnili, abyste oni přicházeli o tyhle lodě, tak dřív to bylo vždycky, když se objevila nějaká takováhle, jasně, leť úplně přesně tam, kam letí on. Ne, ty, ne, počkej, tady se to musí nějak nastavit, mám takový pocit. Kde to je, sakra? Je to někde bylo? Fleet stance, jasně, zde. Tak, kurá. Dřív vždycky skočili do FTL a byli fuč, takže jste o ně v podstatě nikdy nepřišli. Ale teď to udělali tak, že oni prostě mají jenom podsvětelné pohony a přijdete o ně. Jo, ale na to nemáme energy kredity, takže jsme bez vědce. Teoreticky nejsme, protože ty neděláš nic. To znamená... jak tě pošlu zpátky vědátorovat? Pravím. Pravím. Technology tomb available. Výborně. Tak jo. Helejte se, to jsou nervy. To jsou nervy drásající chvíle. Zederianské církve. Jsi 81. A oni mají modifikátory, že jo? Oni mají modifikátory. Damage plus 55%, ty kráso. Bychom museli mít sakra přesilu, abychom je dokázali zničit. Že to nevezme přes toho Aether Drake, jo? Jo, to je hezký. Zajímavý je, že to stále okupovaný... Jo, to je planeta vlastně okupovaná do prkínka. Jo, ale já se musím stáhnout, protože... Ty lodi jsou tak... pocuchaný, že jsme v háji. Založili novou frakci Alien Rights Society. Společnost pro mimozemská, nebo mimozidariánská práva. To jako... Sorry, ale útočí na nás dvě mimozidariánské rasy a vy zakládáte frakce, které podporují mimozidariany. Já vás asi supresnu. Dík. Co je tohle? Co chcete? To je jednoduchý. Tak. To by nám mělo trošku zvednout v očích těch bitevního bratrstva. Bojového bratrstva. By nás to... Ale claims... Blbnu. Tady. Jop. Výborně. Tak, technologie. Syntetické krystaly. Jsou tady. Tady. To není ono. To je něco jiného. Sakra. Ne, je to ono. Tak, a další. Mode harvesting. My máme i mode. To chceme všechno. To je úplně ale něco jiného. Tohle. Tak, děkuji. A jo, flotila se musí okamžitě vrátit, protože tady nemůžeme... My musíme dobít Z, to je to nejdůležitější teďka. Dobití planety Z, nebo Zedia, zpět. A to okamžitě. Protože jinak jsme pěkně v loji. Jinak jsme pěkně v loji, to vám povídám.
Nejhorší je, že tyhle ty stanice na těch systémech nic nedělají v podstatě. Neslouží k tomu, k čemu je mám, aby sloužili. Jakože nepřijdeme o ten systém, OK, super, díky, hello, 989. Ale ty flotily, které tady se objeví, tak prostě a jdou dál. A jdou dál. Čau. Škoda. Trošku škoda. Ježíš, kdo nám zase zemřel? Všichni vědci umírají. My nemáme vědce teďka. 275, to je masakr. To já si úplně nemůžu dovolit, ale. To si teďka nemůžeme dovolit. Je mi líto. Bombarduje to pouze tahle flotila. A nebo v obě naraz, to by mě zajímalo. A je, někdo nám píše, někdo nám poslal mail. You've got mail. Nabídka míru. No tak Zedariane. Ukončeme tuto válku, než se to vymkne z rukou. Tohle jsou podmínky, status quo. Jo, dobrá, já úplně přesně nejsem si jistý, jestli to znamená to, co si myslím, že to znamená, takže jo, já to pro jistotu uložím. A OK, znamená to přesně to, co to znamená. Výborně. Takže my jsme se ubránili. My jsme se ubránili. Zedariánská církev se ubránila nájezdu dvou zdrhejte, okamžitě zdrhejte, nebo vás rozmetám normálně a vás vystřílím z těch obloh. Z toho prostoru. Trakpociáni navrhli defenzní pakt Rutariánům, nebo pozvali do toho, to je úžasný. Dobrá, tak jo, to jsme tak nějak přežili. Kde ta jejich, ta výsadková flotila tady? Nevidím. Jo. Přežili jsme. A teďka je čas znovu vybudování naší říše, naší církve. Ekonomická stabilita, upevnění hranic, protože máme kolem sebe spoustu nepřátelských frakcí, ale spoustu nepřátelských frakcí. Já vidím, že bychom se mohli spřátelit s Rutariany. Technicky. Máme s nimi mír, OK. Z Belovy to budeme muset si vyříkat ručně. No, víte co, ono Belovy, oni nemají moc velkou šanci totiž na nic jiného, protože Belovy jsou uzamknutí. A upřímně, zatímco my jsme se tady hašteřili o nic v podstatě, spoustu životů vyhaslo kvůli ničemu, nikdo nic nezískal. Je fakt, že jsem mohl udělat výpad na ISOM a získat takto území, co jsem si klejmoval, ale na to jsem úplně neměl myšlenky. A mezi tím, co my jsme se tady hašteřili, tak Sildajani zdvojnásobili své území v podstatě. Trakpociáni taky rozšířili své území. Jo, tohle není dobrý. A já jsem uzamknut obdobně jako Belovi. A upřímně má jediná šance, jak se z tohoto zámku dostat, je vpát proti Trakpociánům. Bohužel Trakpociáni, protože mají jenom dvě planety, uzavřeli pakt s Rutariány, což bude docela problém. Co s ty Adixové? Jak jsou vůči nám? Jo, Adixové, s Adixy máme dobrý vztahy. Uvidíme do příště. Uvidíme v příštích epizodách, protože válka je u konce.
sláva. Úspěšně jsme to zvládli. Teď jenom opět nastolit slávu ze Darianské církve. To je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, ze našeho let's playe z DLC Megacorp a my se jako vždy uvidíme, jako vždy někdy příště. Tak čau!